Ahojte krásky, vítám vás u dnešního videa. A dnešní video budou teda Motley Fairy za leden, takže první v tomhle roce. Točím je ještě docela včas. Je teprve první týden v únoru, takže musím se pochválit, tak dobrý. Jak jste se mohli teda všimnout, tak jsem ostříhaná. Jsem spokojená. Je to hodně střížený, měla jsem to pod prsa. I když takhle to nevypadá, to se já nevím, to nepřijde jak změna. Že tam je to střežený teda hodně, ale jsem spokojená, vlastně jsou fakt hezčí mnohem, takže změna život a jsem spokojená. No a můžeme jít teda k oblíbencům. Jako první tady mám deodorant od Fa, tady tenhle ten Sport Invisible Power. Já jsem se orientovala hlavně podle vůně, ne, na co to je. Jo, je to nějaký na sportování, což já teda nedělám, ale strašně hezky to vonilo, takže jsem si to vzala. Fakt to voní hezky, necítíte pot přes den nebo tak nějak, takže dělá to to, co má. Jako potu to úplně, pocení to úplně jako nezabrání, to asi ale úplně žádný deodorant tak přijde. Jde hlavně o to, abych prostě vonila hezky. A tenhle to dělá, takže dobrý. Dál tu mám řasenku. A já mám pocit, že tady tu řasenku už jsem kdysi dávno měla a byla jsem s ní strašně spokojená. Ale mám pocit, že měla jiný obal a mám pocit, že i ten kartáček nebyl silikonový, já nevím, já už si mě nějak úplně nevybavuju. Ale ta řasenka je úplně úžasná, má takovýhle ďábelský balení, takový je to teda Essence Maximum Definition Volume Mascara. Asi je nějaká inovovaná, nevím, já se musím najít, na blogu jsem o ní určitě kdysi psala, takže se kouknu, jak vlastně vypadala ta původní. Takže to už je jako pár let zpátky, co jsem ji měla. Má teda takovejhle silikonový kartáček, takovej zužený, úzký a vlastně vepředu je to takový fakt uzoučký. Ta řasenka řasy úplně nádherně pročeše, prodlouží a i zahustí, takže vytvoří takový ty pavučí, krásný řasy. Teď ji mám. Víte, že ty řasy jsou fakt takový dlouhý, takový úplně vavavum, úplně jako jí fakt jako bezvadný. Takže tuhle řasenku doporučuju a ze začátku je taková mokřejší, takže trvá trošičku díl, než zaschne. Takže bacha na obtisky a takový, já pak vždycky používám takovou tu vatovou tyčinku a až to zaschne, tak to vlastně nevím, kde se mě to třeba obtisklo. Jako to je bez problémů, ale na to, jak je ta řasenka dobrá, mi to vůbec nevadí, takže to doporučuju, to je bezvadná. Dál, co jsem teďka začala používat, tak jsou chia semínka. Mám tady ten velký pytel už, je to půlkilový a stálo to, koukám, 101 korun. Mamka mi to koupila někde ve zdraví výživě nebo něčem takovým. Ty chia semínka jsou právě strašně dobrý, má to v sobě strašně moc vlákniny, bílkovin a všechno, takže kdo je třeba na dietě nebo nevím, něco takového podobného, nebo já třeba zase tomu masu moc taky nedám. Mně stačí fakt jednou za čas maso, já úplně jako zblázněná do masa nejsem. Ne, jako nejsem žádný vegetarián, to fakt nemě maso chutná. Ale zase ne, takže bych se ho jako ráda užrala, jo. Takže tohle to je dobrý, protože já ani těch bílkovin zase tolik do sebe nedostanu. Já ty sýry, mlíko, zase jogurty nejím v takovém množství, aby to bylo pro mě nějak dostatek, takže tady jsem začala používat radši chia semínka, abych měla třeba i víc energie a nevím, prej zasytijou, mě teda zase jako nějak nezasytijou, ale a i dobře docela upravili trávení nebo něco takového, už nemám takový ten pocit, kdo, jo, že byste mě měli prasknout. Prostě fakt mi upravilo trávení a jsou i navíc docela dobrý, mě to hrozně chutná, chutná tak semínka, nevím, třeba když máte, nevím, jak se to jmenuje, ostružiny nebo něco takového, když rozkousnete takhle třeba malině nebo něco takového, tak podobně to chutná. Že mě to i hodně chutná, já to piju teda s džusem, vždycky si dám a denně s ním tak jednu lžíci tady těch nabobnalých semínek. A myslím, že to stačí. Takže s tím jsem moc spokojená, jsou moc dobrý a uděláte jenom dobře, když je budete jíst. Takže snad mi nějak jako pomůžou, nevím. Já tu mám tušku na obočí a já jsem konečně našla tušku, která má úžasný odstín. Je prostě úplně bezvadná, je teda od Catrice, je to tak tahle, ta má na konci takovýhle kartáček a já jsem takovou hrozně scháněla a nikde neměli.
prostě všude mají takový ty smetáky na konci. Právě, že všechny tušky mají obvykle tady takovýhle hrozný kartáčky. To je tak strašně tvrdý. Já nevím, ti bych mohla žádat sklo. To je strašný. Takže to jsem nikdy nepoužívala. Navíc tady ta tuška od Miss Sport je taky úplně příšerná. Vůbec to nekreslí, má to hnusný odstín. Takže tu jako vůbec nepoužívám, to je příšerná, ale tahle ta je úplně bezvadná. V dalším videu se teda můžete těšit na můj update, jak se starám o obočí, jak si ho dokresluju a vytrhávám. V roli je tam tahle ta tuška, kterou teďka používám, je bezvadná. Kartáček suprovej. Tuška má nádherný odstín, je to taková přirozená, vidíte, hnědá, není to taková ta dozrz jako většina tužek, mě prostě tušky nesedí takovýhle. Navíc většina blbě kreslí, tady ta kreslí fakt úplně krásně, ani jsem netlačila, fakt hezky kreslí. Co víc dodat, takže je úplně bezvadná, do té jsem se teďka zamilovala, budu si kupovat dál. Tohle je teda odstín 030 Brown Eyed Peas. Dál tu mám paletku korektoru a je to tady tahleta od Dermacolu. Mamčina kámoška, ona dělá v drogerii a vím, že tam jednou začal vždycky nahromadit takový ty testry a všechno, tak si to můžu třeba rozebrat, co je tam navíc a čeho mají nějak hodně, takže jo, víte, testr. A jsem za to strašně ráda, teď mi donesla nějaký dvě tašky takových úžasných věciček, krtěnky, make-upy, všechno testry teda. Mám tady jednu i takovou tu lip butter, mám takový pár jich mám a ty jsou úplně úžasný. Já vám udělám článek, když tak, jestli byste chtěli, tak vám udělám článek tady s těma věcma, co jsem dostala takhle těch testrů, které jsou úplně úžasný, všechny, takový fakt bezvadný. A tady tahle ta paletka korektur, já jsem strašně dlouho chtěla vyzkoušet, ale furt jsem váhala, říkala jsem si, to zelená, budu vypadat pak jak nějaký šrek. Jo, žlutá, nevím, že mi to nebude sedět nebo tak něco. A tady ten korektor, co tam je, mi přišel strašlivě tmavý na mě. Ale vůbec ne. Používám právě pod oči, kde mám takový ty žilky a takový, tak používám tady ten žlutý korektor. A kde mám nějaký pupinky, něco začervenalýho, používám ten zelený a pak přesto všechno nanesu tady ten klasický a vůbec není tmavý. On právě, já nevím, jak je to možný, takhle to vypadá strašně tmavý, ale on je hrozně univerzální. Že to fakt úplně sedne, víte, mám ho pod očima, mám ho tady všude a vůbec není tmavý. Přitom je tak tmavý, jo. Nechápu, ale ta paletka je naprosto úžasná. Ten rozjasňovač jsem teda nějak jako ještě nepoužila jediný. Nevím, já zkusím ten rozjasňovat schválně. On je takový hrozně mastný, mi přijde, takže to se mi moc nelíbí, no. Ale jinak jako rozjasňuje docela pěkně. Tady. Není špatný, ale nevím, jestli se nebude moc slejvat, protože takový fakt jako hodně hutný, mastný, tak nevím. Ty korektory je nutno určitě zapudrovat, aby se neslejvaly, protože jsou takový fakt hodně hutný, maslovitý takový. A jinak jako fakt drží jinak pěkně, když zapudrujete, tak vypadají perfektně, vidíte, že mám takový sjednocený obličej, že nejsem nikde tak jako červená nebo něco, takže tenhle korektor, tyhle korektory jsou prostě úplně bezvadný. Další tester a je to tady tahleta, tady ty linky v Peru od L'Orealu, tady to jsou nějaký super liner, contour, nevím, jak se to čte. Ale ty linky jsou naprosto božský, oni jsou strašně tenou linky a konečně je to pero nějaký, který se nerozčepejří na konci, nezlomí se, fakt hezky se s tím kreslí, jsou krásně černý, jak vidíte, jsou fakt nádherně černý. Nevím, na ruku tak hezky nekresly, navíc jsem kresla teďka přes ten rozjasňovač, oni takhle vypadají, že nejsou, ale na oku jsou fakt krásně černý, dělá se s nima úplně tenou linka, pravidelná, žádná neroztřepaná, taková strašně pěkná. Takže ty taky doporučuju, to jsou úplně bezvadný. Jsou fakt super a drží celý den. No a poslední věc, kterou tu mám, je tady paletka od Freedomu, kterou jste mohli vidět samostatně video celý o ní. A je nádherná, ta paletka má strašně krásný odstín, to už jsem všechno říkala v tom videu, prostě hezky se s ní pracuje, má tam krásný barvičky, takový třpitivý, vytvoříte s ní takový to rozjasnění, krásný líčení, takový na denní nošení. Dneska to nemám žádný stíny, se mi nechtělo, ale jinak jsem používala hrozně ráda a pořád ještě asi budu, protože je fakt krásná, skvělá, superový odstíny, krásná pigmentace. No tohle to už je teda celý video, já doufám, že se vám líbilo,
že třeba nějaké věci vyzkoušíte, a když tak mi dejte vědět do komentářů, jestli teda chcete článek na všechny ty věcičky, co jsem dostala těma testrama. Že bych udělala třeba swatche, mám tam fakt hromadu rtěnek, takže bych mohla udělat swatche a něco o nich. Mám tam nějaké rtěnky L'Oreal, Astor, Rimmel, něco takového, takže budu ráda, když mi napíšete, jestli chcete nebo ne. A já už se s vámi tady dneska rozloučím, mějte se krásně a zase příště. Ahoj! Taková ta barana, když jste doma sami. Co roč. No a tohleto je teda už celý líčení. Co? Dneska nelíčíme, ne.